Opakování, přímá čára, křivá čára, lomená čára, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda trasa závodu vede po přímé čáře. Správnou možnost označte křížkem. Prohlédnu si obrázek A. Zde je start a do cíle ti závodníci putují po této čáře. No kdyby to byla přímá čára, tak by ty závodníci asi putovali takto. Ale tady to není. Čili ano, přímé čáry jsou, ale tady se lomí ta přímá čára, takže to je lomená čára, takže po přímé čáře ne. Podívám se tady, ano, tady je to přesně tak, jak jsem to tady na tom cvičení A vytýčil. Ze startu do cíle přímo podle téhle rovné přímé čáry. Ano. Ještě zkusím řešení, svítí všechno zeleně, takže jsem to odhadl nebo neodhadl, já jsem to věděl, že toto je trasa, která jde po lomené čáře a toto je trasa, která jde po přímé čáře.